Tak, vítám vás u svého dalšího videoprůvodce, videonávodu, blablabla, něco. Tentokrát na XCOM, nepřítel neznámý. Se mnou tady je můj komentátor, to je Skinnery, taká jste ho viděli v některých sériích, které mají překvapivě hodně zhlédnutí, jako třeba Doom 1. Kooperaci? Ozvi se? Jsem tady. Prej tu není. Tohle je to poprvé, co on nahrává, já už jsem párkrát takhle nahrával, člověku je to docela blbý, tak jak kecat, když víš, že ho pak budou poslouchat tisíce lidí. Fajn, tak třeba to přežije. Takže Třeba neučnu. rozhodli jsme se nahrát tuhletu hru, všechno jede jak má. Kvalitou by to snad mělo nějak ujít. Nahrává se, všechno by mělo fungovat, takže se do toho pustíme, jinak nastavení hry takhle. Jen tak pro zajímavost, budou dvě verze, chvilku mi to trvalo, než se to tady všechno přemostí a tak podobně. Anglická verze nebude mít náš komentář a přitom to bude mít samostatně oddělený zvuk. Ale na samostatném kanálu, když to ta naše má komentář, to mi chvíli tak si trvalo. To je moje nastavení hry. Jenom bych rád podotkl, že je to v podstatě moje neoficiální XP verze, protože jak si autoři pozapomněli na XPčka a tady ta hra je pouze pro Windows 7 a listy. Takže jsem musel změnit pár knihoven a tak podobně, aby to jelo na XPčkách, ale i na maximální detaily už mi to jede. Tím, že ji nahrávám, jede mi to 23 stínků, jo. To je skoro téměř úplná pravidelnost pro tuhletu hru. Takže nahráme single player. Na lehkou, normální nebo klasickou. Obtížnosti, jaký dáme obtížnost? Téměř jsem to dohrál na lehkou. Že kormuna nemáš 400 a nemůžeš nevodit, jo. Můžem si hodit kostkou, čtverhranou. Já si hodím šroubovákem za 5 dní, když to tak je to jedno. Iron Man, jsou tu pokročilé nastavení, úrovně enable tutorial. Tutorial. Jednak je tu Iron Man, což znamená, že se hra nedá pořádně ukládat ani načítat, to je prostě železný muž, prostě jednom tahu, jenom vždycky na konci misí a tak podobně, nebo autosave, myslím, že tady je to napsané, já to nečtu. Enable tutorial, vlastně jak se naučit hrát hru a tak podobně. Ten tutoriál, já bych ho normálně nedával, ale je důležitý hlavně v tom, že když ho vypnu, tak část příběhu ze začátku bude prostě odseknutá. Má i nevýhodu, že díky tomu tutoriálu budeme mít, jak si ztratíme pár vojáků, který to bude permanentně ve skore jako ztracený vojáci, protože to ten tutoriál nutí. Ale jinak bychom přišli o tu část příběhu. Vlastně pak zavři dveře, prosím, jo? Tak jo. Normální obtížnost. Tak, hrává. Teď by mělo nastat intro. A to bude asi upravování tohle.
was the last transmission, sir. Patch me through to Voodoo 3-1. Někde je nějaká potíž. Někoho ztratili. Operace Ďáblův měsíc. Koloň, Německo. Máme zásahový tým, jako si základní, to později bude mnohem zajímavější. Several unidentified objects fell to Earth. After ruling out the possibility of a downed satellite, we now believe these objects to be extraterrestrial in nature. Shortly after impact, German officials received reports of mass hysteria Právě se vyjádřil Kalousek, zones. že v případě úmrtí se odpouští daně. 100 hours, a chopper carrying a German military recon team went down in the area after they reported being fired upon. As you know, Germany is a member of the Council, and they have requested our assistance. Our mission is to assess the situation on the ground, ascertain the current status of the German recon team, and investigate the extraterrestrial objects. Central out. Evidentně vojáci pevně nadrogovaný. Přesně tak, simulanty. Takže v podstatě se řeklo to, že v Německu přistálo pár neidentifikovaných objektů přímo ve městě, vyslali tam několik týmů a ty týmy se nevrátily. Nemůžou přijít na to, co se tam děje a satelity hlásí, že je tam prostě čisto. Nevidí pohyb, takže začneme misi, ale mám pocit, že se mi přeskočilo nějaký video nebo intro, protože to mělo být jaksi o něco další. Víš, jak to pak ručně do toho přidělám, ale sere mě to, protože to budu muset dodělávat. To muset opravit příště, aby to bylo i ve hře. Poruchání na vašem přijímači a programářským. Ten programátor, asi teď už jo. Takže začít misi. Roger, Voodoo 3-1. Any sign of activity? Myslím, že videa fungují. Okay. Set her down nearby. Nic se tam dole nehýbe. Došla bovnitř. Lu? Teda no to video. Co to má být tohle? Grafická karta si vyžádala více paměti a dostala pryč. Padla nám hra. Grafická karta jak sloupeně. Tak zkouška číslo 2, uvidíme, jestli na tohle počítači to bude fungovat líp. Test, druhý mikrofon, asi to vlastně to odpovídá. Něco řekni teďkom, máme to. 1, stará bedna. Roger, Voodoo 3-1. Any sign of activity? Negative. Nothing's moving down there. Okay. Set her down nearby. Takže jsme zpět. Tentokrát snad nám to neexne. Možná budu muset snížit detaily, protože to nahrávání nepřežívá a předtím nám to spadlo. Prostě počítačovou soustavu, keď ti počítače to nepřežilo. Asi tak. To trošičku. Tak aspoň tuhle animačku snad uvidíte celou ve Full HD kvalitě. Evidentně nám chybí počítač ze Star Treku nebo že nej... Central. You know this? Copy that, Delta Squad. First things first. Let's get you out of the open and into cover. Whatever did this could still be out there. Delta 1, take point. Take cover behind that debris directly in front of you. Tak já teď něco udělám. Píp. Tohle si nevšimejte. To je něco jako... tímhletím způsobem. Takže, jak se vidíte, je to velice zajímavé, ale jak se stáčelo... zleva doprava. Teď jsem něco na klik, to se mi taky nelíbí. Kdybyste to nepochopili, tak se snažíš si ohřát busta, jo? Ne, snažím se otočit kameru, už nevím, jak se to dělalo. Když to teda může změnit obtížnost. Fajn. Interface. Fajn. Vypadá náhodou.
Víčka. Ekve. Já už to mám. Kvéčko a kvéčko. Funguj, když mi jde. Ekve. Nedovolil mi to změnit kameru, tak proto mi to nešlo. To je názorná ukázka, prostě tím, že když má hra více tlačítka, jak je to nehratelný. Tohle je XCOM, velíme týmu několika vojáků. Tak, právě jsme se skryli za překážku. Krytí je důležitý faktor, tohle nám ukazuje typ krytí, za kterým jsme. Máme plný krytí, máme poloviční krytí, ze kterým můžeme střílet. Můžeme použít 2 akce za tah. Většinou je to třeba pohyb a střelba a tak podobně. Tady nám to přesně říká, kam máme jít a nedá se kliknout jinam. Takže bohužel. Postupně se dostaneme k zajímavějším věcem. Tady je plný krytí. Zajímavé je, že postavy se krytí přizpůsobí. Víc, že se než otočil na druhou stranu, pak zjistil, že tam nic není, že se tady nepodívá, otočil se tady a teď nakukuje z této straně a bude střílet po zakrytí. Docela zajímavý. Později ve hře, teďkom v tutoriálu to bohužel není, jsou dynamické kamery a všechno je něco ve stylu filmu. V podstatě to znamená to, že následují různé filmové sekvence, střílení, je vidět spoza. Je to strašně zajímavý. Protože se jim to povedlo. Roger. Proceed to the next vehicle for a better vantage point. Delta 4, go check it out. It's a long way from your position, and there's no available cover between here and there, so you better double time it.